Takže, já jsem Honza, je mi 17 a tohle jsou poslední prázdniny jako dítě. A jak to do prdele, já vám ten pocit mám říct. Prostě poslední prázdniny jako dítě. Chci je prožít úplně nejlíp a chci je všechny natáčet, protože můj cíl je být content creator, full-time content creator a zatím se mi to nějak moc nedaří, abych byl upřímnej. Takže tohle chci, aby byl ten zvrat. A ještě k tomu je to fakt moje poslední léto jako dítě. A když si chcete sakra víc užít, když chcete udělat ty věci, které jste nikdy neudělali, kdy prostě chcete s kámošema udělat ten trip, na který jste se vždycky odhodlávali. Jako upřímně, kdy je ten čas? Teď je ten čas. Takže prostě můj jediný cíl je, aby tohle léto bylo úplně nezapomenutelný. A vy mi s tím můžete pomoct. Protože mám v hlavě miliony nápadů, co bych chtěl udělat, ale prostě jsou tak šílený, že se k nim jako někdy ani nemůžu dokopat. A proto vy byste mi pomohli, kdybyste mi napsali do komentářů třeba věci, co jste vždycky chtěli zkusit, ale nikdy jste se k nim jako úplně až tak nedostali. Takže zaspamujte ty komentáře a pište tam všechny různé blbosti, co bych třeba já mohl zkusit. A třeba právě vyberu ten váš, který jste vždycky chtěli zkusit a uvidíte ho aspoň takhle přes tu kameru. Takže a tohle je takovej vzkaz pro vás. Epizod 0. Protože hned tady ten týden v pondělí, což je zítra, začnu můj první vlog. A každý týden tady bude jeden další vlog. Takže mějte se hezky. Možná tady ty vlogy budou divný. Možná budou špatný, možná budou šílený. Jediný, co prostě vím, že tohle je vždycky to, co jsem chtěl udělat. Vždycky jsem chtěl tohle udělat. A doufám, že to bude nezapomenutelný. Doufám, že se stanou věci, fuck upy, nejlepší nahoru dolů, ale tohle jsou moje poslední prázdniny jako dítě, bez žádného plánu. Jdeme na to.